jsme právě v zázemí u kakadu palmového, a to samečka. A je to právě náš první ruční odchov v rámci zoologické zahrady. Ne, ty jsi špatná. Právě kakadu palmový. Já si vábí samičku tak, že boukají větpičkou o kmen. Ale já jsem zvedala tady popravdě u nás ještě neviděla, jenom vidíme samečky. Právě, že takhle používají nožku a bubnují takhle o ty větve. Ťuk, ťuk, kdo tam? Když ti něco povíš? Ještě. Tobě to teda ne. Tak já doufám, že jsme vás pobavili. A třeba to zmíní dalšího videa. Řekni čau. Taky dobrý.